krásný dobrý večer, dámy a pánové. Moc krát děkujeme za zahájení koncertu šesťovému souboru za fanfáru a smyčcovému orchestru za zahájení tohoto slavnostního večera. Děkujeme, krásný večer, ode mě. Vítáme vás na tomto slavnostním večeru za tomto koncertu, který se koná 2.40. výročí založení Základní umělecké školy České kultury. Vítáme vás všechny, vítáme všechny žáky, absolventy, pedagogy školy, rodiče a přátelé školy. Jmenovitě bychom určitě chtěli přivítat ředitelku školy Alenu Švepešovou. Zaměstnuje se místostarosta pro kulturu Ivo Janoušek, hezký večer. Dále také vítáme starostu Křemže Josefa Troupa. Dobrý večer. A starostu Kájova Bohumila Šípa, krásný večer. Připravili žáci a pedagogové Základní umělecké školy a čeká nás spousta souborových vystoupení a mimo jiné taky speciální událost, a to pokřtění nového almanachu, který nese název Půvab času. Na to se moc těšíme, nicméně, aby to zahájení tohoto slavnostního večera bylo takové ještě oficiálnější a abyste se vy na něj dokázali naladit, tak bychom prosím, jsem pozvali na pódium ředitelku školy Alenu Švepešovou. Že se můžeme zastavit a potěšit se něčím krásným. Naši učitelé připravili svůj program, který vám chce otevřít srdíčka, chce vás potěšit a zároveň také chce ukázat, jak důležité je, že děti mohou své talenty rozvíjet v Základní umělecké škole. Naše škola má 240 let svého trvání, je to velice unikátní a my si myslíme, že bude žít dál další stovky let, protože tuto školu vždycky tvořili výborní učitelé, ředitelé, kteří dali dobré základy a na nich se škola rozvíjela a stavěla. Z 6 žáčků a prvního učitele je tady dnes 910 žáků, 53 zaměstnanců školy. A tím mnohem více radosti a lidi, kteří jsou vzděláni, zušlechtění a nosí si své umění v srdci po celý život. Nejsou to jenom profesionální umělci, kterých zešla z této školy celá řada a také v našem almanachu se o nich dočtete. Ale jsou to i učitelé, lékaři, výtvarní umělci, lidé, kteří si hrají v různých souborech, skupinách, tanečníci. A pak jsou to lidé také, kteří rádi poslouchají, kteří navštěvují výstavy, prostě které umění těší a také, že mu rozumí. Já bych přála naší škole, aby dále měla výborné učitele, aby měla také své město, které školu založilo, a aby měla své lidi, rodiče, kteří školu budou podporovat a budou své děti, budou svým dětem nabízet vzdělávání a krásu pro život.
Já bych chtěla se poděkovat městu Český Krumlov, které se o nás hodně pečlivě stará a také Českokrumlovskému rozvojovému fondu. Chtěla bych poděkovat také panu starostovi Bohumilu Šípovi z Kájova, panu starostovi Josefu Troubovi ze Křemže, panu starostovi Tomanovi z Brloha a také panu Jiřímu Hulkovi z Horní Plané, protože i tam rozpíná naše škola svá křídla. I tam se vzdělávají žáčci a mají radost z toho, že jsou v naší tužce. Pak bych moc ráda poděkovala vám, rodičům, protože vy jste ti, kteří s námi spolupracujete a kteří máte tu tvrdou práci doma své děti trošičku přimět k tomu, aby se skutečně v jejich dušičkách ta změna udělala a aby se u nás něco naučili. Ráda bych poděkovala oběma sdružením, Sdružení pro rozvoj duš a Sdružení rodičů a přátel dětského pěveckého sboru, Českokrumlovského pěveckého sboru a rodiče, kteří jsou v radách a stále pomáhají. Poděkovala bych ráda sponzorům, kterých je celá řada, a v neposlední řadě svým učitelům. Jsou to báječní kolegové, máme krásný tým, kde je radost opravdu projít se po chodbě a slyšet, co se všechno děje za dveřmi, nebo se potkat. A jsou to lidé, kteří jsou duši a srdce i své nadšení dávají dětem, rozdávají se. A podle toho také vlastně ta škola může také žít, radovat se a zářit. Přála bych si, aby dnešní večer poslal do atmosféry, do světa harmonii tónu a krásy, potlesku, úsměvu, a aby obalil všechno špatné, které se někde děje, aby se všichni mohli takto hezky setkávat jako my. Já vám přeji krásný večer a ještě vám představím naše moderátory. Je to Martička Hermanová a Martin Černá, naši zůžkoví absolventi, kteří se věnují své práci profesionálně. Takže já je tady moc vítám a přeji tak hezký večer. Děkujeme za krásný úvod a v děkování budeme pokračovat, protože jsou tady ti, kterým je potřeba poděkovat za to, že dnešní koncert podpořili. Jsou to město Český Krumlov. Také, jak bylo už zmíněno, Sdružení pro rozvoj základní umělecké školy v Českém Krumlově se svými stálými partnery podporujícími uměleckou činnost našich žáků. Potom speciální poděkování patří paní Janě Mačkové za její perničky, které dostanete potom v východu. Na to já se těším. A také velké díky patří hlavně vám, kteří jste přišli se sem nechat oblažit hudbou, uměním, tancem a také, pokud jste někdo přispěl u vchodu, tak je to, vidíte, na co přispíváte, vidíte, že je to do dětí, které dávají pak umění dál a dnes je tím důkazem, že vy ho chcete slyšet, že dělá svět lepší a toho si moc cítíme, takže všem těmto, které jsme jmenovali, jeden velký dík, velký potlesk. Ještě se budeme podívat na další šikovné žáky základní umělecké školy. Tak jelikož dnes oslavíme historické výročí, slavíme 240 let od založení této skvělé školy, tak bychom se chtěli krátce opravdu nějak stručně povědovat, minimálně připomenout historii této školy. A já začnu u takového datumu, který je 4. prosince 2020, což byl původní termín tohoto koncertu, který se musel dvakrát přeložit kvůli koronavirové pandemii. A toho 4. prosince je důležitý datum proto, že 4. prosince, to bylo přesně 240 let, kdy městská rada přijala učitele hudby Aloise Veselého, dala mu roční plat 200 zlatých, 6 sálů dřeva a bezplatné bydlení přímo v budově školy, aby učil hudebně nadané děti. A tak začala historie naší školy. Nicméně, když půjdeme ještě hlouběji do historie, jakož ta hudební historie budovy základní umělecké školy sahá ještě hlouběji, už v roce 1410 dostal dům chrám svatého Víta s přáním, aby v něm
byla škola na věčné časy. No, tak jsme tady a doufám, že dlouho budeme. No a škola se napříč stoletími formovala pod vlivem Rožumberků, jezuitů a mnoho dalších významných osobností, které utvářely její podobu. No a do druhé světové války se její vedení vystřídalo 7 ředitelů. To byla opravdu stručná historie, jakož ta historie je velmi bohatá, dá se jít skoro rok po roku, takže kdo se to vnímáte, buď to víte, nebo si to můžete najít, ale chtěli jsme aspoň krátce takto připomenout nějaké základní milníky historie. Zatím do druhé světové války. No a teď už nezbývá, než se vrhnout na další bod programu, a to je taneční vystoupení tanečního souboru a čekají vás 2 choreografie, tak přejeme příjemnou podívanou. Užijte si. Thank you.
aby vám zahraje, zaspívá, takže jistě program se hodí. Podle programu teď víte, co vás čeká, nicméně my vám mezi ten umělecký program opět vsuneme velice krátké ponoření se opět do historie školy. No a vrhneme se do času předválečných, respektive přímo do těch válečných, protože těch změn se v této době samozřejmě dělo mnoho. Přímo za války byla budova hudební školy obsazena armádou a výuka se přesunula do budovy dnešního muzea v Horní ulici a poté do budovy školy v Linecké ulici. Zpátky domů, do té kostelní ulice se škola vrátila po nutných stavebních opravách, a to v roce 1947. Později po válce se potom rozšířila o obor výtvarný, literárně-dramatický a taneční. Poté od roku 1991, také nese název Základní umělecká škola Český Krumlov a oficiálně se tak stala součástí českého vzdělávacího systému. No a my bychom chtěli zmínit jména ředitelů, kteří v průběhu let rozvíjeli kvalitu výuky a prosperitu školy. Byli to Marie Podhajská-Beranová, mimo jiné Rudolf Hřebík, doktor Stanislav Balík, Bohumil Podhola, Jan Havelka, Alena Švepešová, Eduard Štěrba, nebo mimo jiné Štefan Matunák. No a během těchto let také vznikla dodnes fungující i dnes účinkující hudební tělesa. Dechový orchestr, Českokrumlovský dětský sbor, smyčcový soubor, violončelový soubor, kytarový a akordeonový soubor, flautino a svinkový orchestr Krumzušbend. No a teď už nás čeká pokračování programu a právě dva zmíněné soubory a začne ten akordeonový kvartet, poté si myslím, kytarový soubor, takže opět se vracíme k tomu hlavnímu programu, k tomu uměleckému programu, tak si ho užijeme. Příjemný poslech. Maybe the band will fly down in the music.
Thank you.
právě jsme slyšeli fanfáru a když slyšíme fanfáru, znamená to, že se bude něco důležitého. Normálně na to čekám. A je to pravda, protože teď dojde k onomu důležitému představení almanachu Půvab času, pardon, teď jsem ho zkomalila, a zároveň taky k jeho slavnostnímu křestu. A proto bychom chtěli na pódium pozvat všechny dámy a pány, kteří se na jeho výrobě podíleli, i když nemůžeme pozvat všechny, protože jich bylo opravdu mnoho. To by se měli plné pódium. To by bylo plné pódium. Nebo možná to byste tak představovali vy zhruba, kolik lidí se na tom podílelo, ale pozveme ty nejdůležitější. A tou první je matička celého almanachu Jana Holcová. Vystupovala jako solistka symfonického orchestru přírodní školy umění. Na rozkvětu školy se podílela jako zástupkyně ředitele Bohumila Podhory. Své schopnosti a znalosti pak vložila také co ředitelka do rozvoje školy v Kaplici, aby budovala její pobočku v Dalšíně. Tak to v těch krátkých slovech, to už tak zní jako velké činy a vložila jste do toho velmi mnoho, my vám za to velice děkujeme. Ty nám popíšeš obsah almanachu, ale zároveň také proces té tvorby. Vzniká, co se všechno muselo dít. Tak obsah almanachu určitě nebudu přibližovat, protože to nechám samozřejmě na čtenářích. Jenom bych chtěla říct, že to začalo velmi nevinně. Jenom jako takové obohacení almanachu 10 let starého, který vznikl v 30. výročí školy. A nějak se to zvrtlo. Protože těch materiálů, fotografií, vzpomínek a příspěvků bylo tolik, že nám to nedalo a vlastně úplně nejtěžší bylo vybrat nejdůležitější, nejkrásnější, nejzajímavější. To samozřejmě necháme na vás, jak se to podařilo. Já bych tady moc chtěla poděkovat za podporu paní ředitelce, Aleně Štěpešové. Moc bych chtěla poděkovat všem přispěvatelům, kterým se tímto omlouvám za urputnost, s kterou jsem z nich příspěvky páčila. A potom bych také moc chtěla poděkovat panu grafikovi Petru Posadovi, který měl opravdu andělskou trpělivost se všemi změnami, přesuny, novými objevy a se vším, co k té grafické práci patřilo, patří mu veliký. Překladatelům, fotografům, přispěvatelům, ilustrátorům, vydavatelům, grafickému zpracování, těm, kteří celý almanach finančně podpořili, které bychom rozhodně měli zmínit. Jsou to
Město Český Krumlov. Nadace Baronního divadla Zámku Český Krumlov. Inženýr Milan Lacina. Kamená písek společnost Stručným omezením. Helena Plachtová. Rájovská lakovna. Agrio MZS. Inženýr Bedřich Čížek. Zambeli Technik společnost SRO. Město Horní Plana. Městys Křemže. Obec Prloh. Doktorka Petra Čechová. Inženýrka Michaela Kutanová. Věra Kutanová. Inženýr Tomáš Zund. Obec Kál. Jan Cába. A Lucie Sírová. Těm všem pojďme prosím věnovat jeden velký potlesk. Krásná kniha, která vyšla právě na 240 stran, aniž bychom se o to snažili. Je. A pan grafik se to snažil, tak přece jenom. Je ta kniha úplně moderně pojatá. Má nádhernou grafiku. Já musím ještě jednou říct váš obdiv vám, protože je to skutečně nádherně udělané. Každý list, každá stránka je vycizelovaná barevně, prostorově. Je to opravdu nádhera se tím almanachem prokousat a prolistovat. A potom je hlavně plný velice zajímavých vzpomínek, historie školy, fotografii, kalendička. Já bych chtěla jenom poděkovat, protože takové dílo to se nedělá v každé škole a její nesmírná trpělivost, pracovitost, nadšení pro tu věc. Sbírání materiálu skutečně musela u nás přemlouvat. Termín jsme nedodržovali všichni. Musel opravovat ještě něco. Je to prostě, jak Jana je náš poklad této školy a ty generace po nás, až přijdou, odevřou almanach, tak tam všechno mají a můžou se o tom jenom přidat. Tak já tě Jančko strašně moc děkuju, ještě jedno, protože to je opravdu. Mě bylo velikou ctí se pokousat na tou historii. A byla jsem opravdu moc pyšná, že jsem součástí celé téhle školy a že tady mohu být i dneska s vámi a celých těch mnoho let. A opravdu jsem moc pyšná na naši školu. Tady mé paní učitelce, která mě právě vychovala večer na klavír. Měla jsem strašně moc krásné hodiny, byli jsme spolu na soutěži, ve škole, na besídkách. A dala mi toho tolik do věku, že skutečně hudba, to je moje láska a všechno to ve škole také, takže mám krásný život. Krásný hudbou a ze školu. Takže já vám ještě jednou děkuju a předávám slovo naší poučitelce. Na dnešní slavnostní večer a křest nového almanachu Tuma času. Všem už bylo řečeno, takže pouze několik slov. Po ukončení výuky na zdejší zušce jsem nepřerušila kontakt se školou, ale průběžně sledují její veškeré dění, bohatou činnost, krásné výsledky, které dosahuje. A i toto všem se dočtete v novém almanachu, který, jak už bylo řečeno, je výsledkem obrovského úsilí a nespočetných práce hodin všech, kteří se na tvorbě podíleli. Almanach, jak už říkala paní ředitelka, je úžasný a proto mu přeji mnoho
zapálených čtenářů, kteří si v něm najdou krásné a vzácné zajímavosti. Milá paní ředitelko, přeji vedení školy, jejím skvělým pedagogům a zaměstnancům školy mnoho zdarů, vytrvalosti a úsilí k dalšímu rozkvětu a úspěchu školy. A já jenom doplním, že křtíme okvětními lístky růže, protože růže k našemu městu neodmyslitelně patří. Do venkovního prostoru vedle jízdárny k malé oslavě 25. narozenin tohoto sboru, byl založen v roce 1995 a velké a pestré oslavy bohužel ani v roce 2020 nemohly být, ani v roce 2021 nemohly být, takže teď aspoň takové malé slavnostní nakrojení dortu, takže se určitě zvání. Oslavíme to teď. A než se rozteče do dvě přestávky, tak ještě zde na pódiu Krůzu Švéd. Thank you.
budeme pokračovat v programu, tak bychom si chtěli říct něco o tom, jak naše škola funguje dnes. A já začnu informací, že v současné době škola sídlí ve dvou budovách v centru Krumlova a ve čtyřech odloučených pracovištích ve Křemži, Horní Plané, Brloze a v Kájově. Ano, my jsme mluvili za začátku té historii, kdy bylo na začátku 6 žáků. V současné době je zde 910 žáků. Pod odborným vedením 47 kvalifikovaných a skvělých pedagogů za pomocí jedné ekonomky a tří technických zaměstnanců. Zřizovatelem školy je Jihočeský kraj, ale Zuška především působí jako kulturní instituce v Českém Krumlově, kde je součástí veškerého kulturního dění. Takým hlavním cílem Zušky je vychovat zapáleného, dobrého, vychovaného amatéra. No a já můžu potvrdit z vlastní zkušenosti a Martin určitě taky, že tou hlavní výsadou základní umělecké školy je úžasné prostředí, skvělá tvůrčí a kreativní atmosféra, ve které je prostě radost být a učit se novým věcem. Je to tak, když se koukneme do současnosti školy, tak já si musím zavzpomínat trošku na ty moje léta na Zušce. A vlastně trávil jsem nespočet let ve sboru, od lentilek přes brumlínky až po mení děta. Chodil jsem na klavír paní Votřilové, chodil jsem na basketbalu panu Bydlovi, na dramaťáku paní Kalabové, potom k Romanovi Kyselkovi. A vlastně díky tomu prostředí, který už nějak později ve věku, když člověk se neutváří jenom doma v rodině, ale i tím svým volným časem, až teď zpětně zjišťuju, jak strašně moc mě to prostředí utvářelo, jak co se jako člověk naučí, že se hodně chce někam posouvat, protože vidí, že pořád jenom ty písničky, že pořád nehraje tak, jak si asi představoval, nebo jak hrajou v televizi nebo v rádiu, a vlastně má furt nějaký další cíle, vidí, jak může být dobrý, vidí, jak může být v těch věcech, které ho baví, dobrý, a vlastně má pak chuť se posouvat ve všem dál, a myslím si, že i díky Zušce, která mi tak odtvářela, jsem ten člověk, který jsem za to Zušce strašně vděčný. Teď se vrátím k oficiálnímu textu. Ale je to takový oslý můstek, protože Martin mluvil o tom, jak se učil prezentovat v rámci Zušky, a já můžu zmínit, že škola každoročně pořádá kolem 80 veřejných školních koncertů, výstavy výtvarných prací, divadelní představení, výměny zájezdy běveckých sborů a dechových orchestrů a potom také víkendová soustředění a letní tábory. Tam také moc rádi jezdíme na letní tábory. Žáci učinkují při městských slavnostech, na vernisážích, barokních nocích, barokních operách, barokní divadle, i v domech s pečovatelskou službou jsou vysílány festivaly na umělecké, hudební, výtvarné i taneční soutěže, kde pravidelně získávají ocenění, a to i na té mezinárodní úrovni. No a žáci ZUŠ jsou také pravidelnými stipendisty Men Artu nadace Magdaleny Kožené a celá škola se zapojuje do celostátního festivalu ZUŠ Open. Nevydechněme také krajské kola soutěže základních uměleckých škol České republiky ve hře na klavír a ve sborovém zpěvu a také festival Vltavské kantáre. No a výtvarnému oboru se daří pravidelně publikovat, důkazem toho je dnes pokřtěný almanach Půvab času, ale jsou to i další almanachy, například almanach školy Půvab času, zvolených 20 let letních sborových táborů, výtvarné kvarteto almanach 50. výročí dochovaného orchestru. No a důležitou tradicí je taky krumlovský masopust. To by mohl pan místo starosta Jožek. Teď už nás čeká, jak jste si jistě povšimli, protože se to nedá přehlédnout, teď už nás čeká další část programu. A já bych jenom, pokud máte už své program, chtěl upozornit na jednu velice hezkou věc, která pouze ilustruje opět to, o čem vždycky večer mluvíme, co dělá Slivy základní umělecká škola v Českém Krumlově. Vojta Podroušek, bývalé zborátko, náš kamarád, to na náš roční, normálně pamatuju si z mého zájezdu, mého výletu, tak je velice dobrým skladatelem, a skladba, kterou zaspíváte, Vynálezy, má na svém kontě mimo jiné soutěž, vyhrál mezinárodní soutěž skladatel. Tak té můžete věnovat extra pozornost a minimálně jednu pozornost. A teď už hodně děka a vám přejeme příležitost.
organizací. Thank you.
V regionálním muzeu, ono je tam už od února, bude končit 22. května, takže máte 9 dní na to tam vyrazit a navštívit. A jak už jsem zmiňoval o budoucnost, měl tedy dáme prostor, aby se mohli v klidu připravit. Tak nám právě přišlo nepatřičně na ní mluvit, my když už nebudeme, nebo my momentálně nejsme jí součástí té budoucnosti, když v těchto hezkých chvílích můžeme být, tak my jsme se na to chtěli zeptat Lukáši. Lukáši, když se podíváte do toho krátkého horizontu, třeba do nadcházejícího školního roku, co tě bude nejvíc těšit, co bys chtěl, aby ti mělo dělat největší radost do nadcházejícího roku? Já doufám, že budu mluvit teď za celý náš učitelský sbor. Nejvíc nás bude těšit,
když k nám přijdou vaše děti, kamarádi jejich dětí, když si s nimi budeme moci otevřít další zákoutí uměleckého světa. A také mě osobně bude moc těšit vaše podpora, která nás těší od léta. A zároveň by mě moc potěšilo, kdybychom už nemuseli vyučovat nikdy umění na dálku, online, a kdybychom se mohli prostě obyčejně setkávat tak jako dnes a vzájemně se obdarovat. To bych moc rád. A já mám na tebe ještě jednu otázku. A to je, co bys škole a zároveň by sobě přál do budoucna? Já bych jí přál, aby v těch krásných prostorách, ve kterých můžeme pracovat, jsme mohli pracovat dál, aby génius vodci Českého Krumlova se propojil tak, jako se propojoval dosud s naší prací, no a abychom prostě byli zdraví, abyste vy byli zdraví, abychom se zase potkali. Moc děkujeme. Děkujeme. No a teď, až se nám podaří přejít jeviště, tak dechový orchestr. Takže jsou to všichni, tak chcete najednou přivítat pod leskem. Thank you.
Thank you.
námi rozloučíme my, než se s námi rozloučí děta, dochodí orchestra, prostě všichni účinkující, tak bych poprosil ještě jednou sem k nám na pódium paní ředitelku Alenu Švehrašovou. A taky bychom rádi pozvali pana místostarosta pro kulturu České Krumlov Ivo Janouška. Nebojte se, už nemusí nic říkat, jestli nechcete. Ivo Šik, které bych poprosil, jestli nám i za město, ale taky za bývalého absolventa. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Je mi obrovskou ctí tady dnes večer za město Český Krumlov být. Já ale se pokusím aspoň trošku navázat na to, o čem mluvil tady Martin, protože já základní uměleckou školu trošku vnímám jinak, protože když mi bylo 6 let, tak jsem přišel tady k Alence a ona se mě zeptala, jestli na co chci hrát, a já jsem odpověděl, že na bicí nebo na klavír, a moje maminka odpověděla na klavír. Díky tomu jsem se dostal jako žák Alence. A i díky tomu dnes je pro mě klavír něco strašně důležitého pro můj život. Vždycky mi to pomůže, už má to člověk hodně, když se tak klavíru. A možná to samé, co pro paní ředitelku je paní Halová, tak je pro mě paní ředitelka. Zuška je pro mě celý život, protože díky sboru jsem mohl procestovat celý svět. Díky klavíru jsem se dostal na spoustu míst a na základní umělecké škole jsem poznal své nejlepší přátelé, které mám dodnes. Dokonce jsem na chodbě poprvé uviděl moji současnou ženu, když šla do bůsy, Janu Klavíru. Takže základní umělecká škola není jenom místo, kam se chodí učit umění. Ale základní umělecká škola vám může doslova změnit život. Já se sám sebe dojel. Město Český Krumlov je městem kultury a městem kultury by nikdy nebylo bez toho, aby v srdci města neustále netepalo srdce. A je to dokonce už 240 let a já přeju škole, aby těch 100 let bylo mnohem víc. A aby ty žáci, jak současní, tak budoucí, mohli zažít to samé, co já. Děti, děkuji všem, co jste dneska učinkovali za nádherný večer, který jste nám všem připravili. A vám, milí kolegové, mám vás strašně ráda a bez vás ta škola vůbec nebyla. Takže děkuji moc, mohla bych vám všichni obejmout, ale vy jste tady všichni, takže až ředitelně. Děkuji. Všem poděkovat za to, že jste přišli. Chci poděkovat všem žákům a pedagogům školy, chci poděkovat všem přátelům školy a doufáme, že zůstanete Zušce věrní i nadále.
přejeme vám, aby i nadále jste mohli svobodně si užívat kulturu v jakékoliv formě, kde jste mohli chodit na takové to krásné večery, které jsou nejen slavnostní, ale i takovým společenským, společenskou událostí, která baví nás asi stejně jako vás. A teď už nevíme, jak dobře trh dokáží volat mnohem na těch stupnících, tak to nebudu reportávat. Moc děkujeme ještě jednou, že jste s námi strávili tento krásný večer. Užijte si poslední písně a dobrou noc. Dobrou noc.